Ahoj lidi, já vás zdravím u mého nového videa, pro ty, co mě neznají, tak mé jméno je Kapr a v tomto videu si ukážeme dva různé způsoby, jak vyčistit kolenový fuku. Mám tady kolenový fuku z bráchový 207, ten je víc zasraný a ze svý 210, kurňa, teď mi to spadlo, takový menší failík. Ty dva způsoby. Máme klasický způsob plamenem, ale to moc nedoporučuju, protože se poškodí chrom teplotou, tady vidíte, že prostě už to někdo dělal, že ten chrom je prostě domrdaný. Ono taky, ta babeta je domrdaná celá, takže těžko říct, co to dojebalo víc. A potom takový způsob, na mě napad, je vrtačka a kus drátu, ideální je starý bovden, protože ten je takový ostrej, a tím, že vlastně máte kus drátu na vrtačce, tak se to vevnitř točí a vyškrabuje to. Jo, vyškrabuje to, takže za mě si myslím, že to je mnohem efektivnější a prostě nepoškodí to ten chrom. Jo, takže někdy si ukážeme způsob číslo jedna, prostě máme plynový hořák. Ožinek! No a prostě to tam fouknete, jak kokoti čekáte, dokud se ten karbon neuvolní a nevyklepe se. Tak si můžete povšimnout, tak už se nám ten karbon začíná žavit, jo. Tudíž už se bude dát vyklepat. Tady si kopky mám pro to, abych si nespálil pazouru. Takže já si zavru plyn. Techní potvoro. Vezmu si ty kombinačky, se kterými se mi to super bude vyklepávat. Jo. Takhle budete vyklepat ten burdel. To úplně na hovno. No, prostě moc to z toho neleze, je to proces. Je to dlouhý proces, ale dá se to takhle udělat. No, zatím, co když prostě já to teďka odložím, já si to potom udělám. Jenom abyste věděli, že tohle je jeden ze způsobů, kterýma to jde. Já vám ukážu ten teďka účinnější, možná si to ukážem potom já tady na tomhle výfuku, abych to měl ještě kratší. Takže. Tohle to mám, není zase takový bordel, ale ukážeme si to na tom. Jo, takže. Vezmete vrtačku. Takhle to musíte dát. A už prostě jen. Prostě jen takhle točíte. Tu výhodu to má, že prostě se to vejde všude. Je to vyškrábě ten bordel prostě takhle v tom záhybu. Tam se mi to ukroutilo. Tak mezi tím, co kameraman teda přišel uklízet psí hovna, tak jsem našel dokonce i ocelové lanko, takže tím to jde líp. Tak se můžete povšimnout, prostě tam vtrčíte, vedete. Tohle asi moc nevypadá, protože není moc zasranej. No, něco málo vidíte. To je efektivita, kurňa. Tak no, ukážem si to na tom druhém. Ale nevíc zasranej. Už je malinko vychlad. Takže si ho upnem. Vezmeme si až vynález. Točíme to tam. Bez tam. Tam to je tak ucpané, tyjo, že ani to lanko tam neprojde. Ty kokos, tam je bordela. Tam je takovýho bordela, ale to ani neprojde, tak to možná už proto nevím, proč to je. Kde těch sraček, jak to vypadalo?
Co tam ještě jsou? No a takovýmhle nějakým způsobem si můžete vyčistit vaše kolenový fuku na babetě, jak už na 207, tak i na 210. Já doufám, že se vám tohleto video líbilo a že vám to něco k životu dalo. Pokud ano, budu velice rád, když mi to necháte tady komentář, pokud mě neodebíráte a víte, mi úplně poprý, když nahodíte odběr. A pokud tomu máte nějaký výhrady nebo se na něco chcete zeptat, tak napište do komentáře. A u dalšího videa a zdravím a ahoj.